reflection. Come together, get up on your feet, look down, it don't matter. A Miroslav Obermajer, hosté nastupují ve svých typických drezech, červeno-bílý průhovaný asistentem Petrem Slepičkou, dnes oblékl jako vždy mužstvo do typických drezů, žluté triko, modré. Vážení přátelé, dovolte mi, abych i za vás přivítal na našem pořadu dobrou formu a vám, vážení sportovní přátelé, kteří jste vážili dnes v tomto krásném jarním počasí, cestu. Let's go!
3 Honzu Hájemu. Číslo 14 David Skopec. Nikolaj, děkujem. Tak v 70. minutě dostal žlutou kartu hráčovský číslo 8 Pavel Besta. Na tomto hřišti, na shledanou!